jsem. Co? Hejdni s ním. Co? Hejdni s ním. Ten záběr je docela dobrý. A pak jo, to je to tady. Tak jdeme na to, ta akce, party! Kamera jeden zvuk jede, klapka. 16 a jedna poprvý. Na místa, akce. To je super, super, super. Pokračovat právě ty nechám skočit, že už je na 4. Balíme.